Poslední dva roky na realitním trhu bylo jako vaření hovězího vývaru. Všechny ingredience jsme dali do hrnce a zatopili. Pouze nám pod něj spadlo o něco více polínek, než jsme původně potřebovali. Obsah se začal po chvíli přehřívat, bublat, prskat a hrnec se místy rozpaloval do ruda. Stejně se chovaly i ceny bytů a domů. Přebytečná polínka v podobě levných hypoték, chutí investovat a omezené nabídce nám teď dohořela. A my se nyní vracíme k normálnímu průběhu vaření. I přesto, že ceny mírně klesly, není to nic mimořádného. Pohybujeme se pořád na podobné hranici jako před rokem. Nasledující období bude nakloněno těm z vás, kteří budete nakupovat. Vybírat si budete z širší a pestřejší palety bytů a domů. Nastavení hypoték tomu zatím nenasvědčuje, ale úrok po 2% byl prostě úlet, ne standard. Pojem normální úroková sazba se nám po čase opět ustálí u hranice 4% bodu. V tuto dobu je více než důležité správně nastavit prodejní cenu již od samého začátku. Trh se změnil a na naše poměry nevídaně rychle. Přestaňte mít nereálná očekávání o ceně vašeho majetku. Nechte si raději poradit od profesionálů, kteří vám pomohou nejen s nastavením správné tržní ceny.